Ty vlasy tak dlouho schnou. Takže ahoj, já jsem Natila a je tu další video. Nečekaně, že to právě sledujete. Určitě znáte, když jdeme něco dělat a máme nějakou představu o tom, jak by to mohlo dopadnout, či si přejeme, aby to tak dopadlo, a nakonec situace vypadá úplně jinak, a ne, co si myslíme versus co se stane doopravdy. Nebo jak to hodně lidí nazývá, představa versus realita. Jdeme na to. To je super. Jsem za zrůdu. Tak jo, naučeno. Může se jít ven. Ne, nesmím, musím se učit. Nesmím to rozpilovat. Ale co? 6 hours later. Kolik je? To už je tolik hodin? Nějak to napíšu, teď si jdu lehnout. Neměla bych začít cvičit? Ne. Jo, to je fakt dobrý. Mňam. Jo, chytlo to přesně, jako bylo na krabičce. To mám jít s tímhle jako mezi lidi? A jelikož byla tahle scénka převážně pro holky, tak je tu jeden extra pro kluky. Čau, ale sorry, dneska ještě někam nemůžu, jsem se svojí holkou. O, jasný. OK, díky, čau. Tak, jdeme na to. Tak jo, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Samozřejmě neříkám, že všichni se najdou ve všem a vždy. Já sama jsem se nespodobnila ve všech. Když tak mi můžete dolů do komentářů napsat, jaké představy situací máte vy. Ať už z těchto, nebo nějaké jiné. Tak jo, tohle se by bylo opravdu všechno. Lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte. Těším se na vás u dalšího videa. Mějte se a čau čau.
To je dobrý. To bude můj pozdrav druhej.